Ty, co to je za zombíka? Čus, já jsem Švedejka, dneska do Švedejku zase z dalšího Minecraftu, zase z další zombie apokalypsy. A dneska lidi, hned na začátek se chci když tak omluvit, protože pokud uslyšíte ve zvuku nějaký prostě třeba nějaký divný praskání nebo prostě nějaký divný prostě zvuky, tak se nedivte, ale já tady mám zapnutou klimatizaci, protože jinak bych v této místnosti být nemohl. Tady je tak nehorázný vedro, to je fakt jako šílený. Nicméně, ale dneska se lidi pustíme teda do další zombie apokalypsy. Můžete si všimnout, že jsem konečně našel nějakou tu vesnici, ve který bychom se teda mohli nějak ubytovat, protože já jsem teda vám minule na konci říkal, že bych chtěl najít nějaký město. A bohužel já jsem teda našel to, že vlastně v tomhletom mým sídu se žádný města nespavnou, protože na začátku jsem to tam zapomněl zaškrtnout. Tak jsem tak trošku nechápal, co teda se sakra s tím budu dělat, a nakonec jsem si řekl, hele, prostě budu pokračovat v tomhle sídu, protože jsem si udělal ještě jeden náhradní sít, ve kterým jsem šel prozkoumávat svět, jestli se tam teda ty města vůbec nějak jako spavnujou. Problém byl to, že ani v tom jiném sídu se mi vůbec nespavnovali, protože ty města jsou strašně rare, a když jsem si dal, aby se mi spavnovali úplně jako na pořád, jako všude, tak jsem nakonec zjistil, že v těch městech žádný třeba čestky nebo takhle vůbec nic tam není. Takže vlastně mi připadá, že vlastně to město je tak jako nějak jako úplně totálně zbytečný a spíš se v této sérii budeme starat o nějakou tu naší malou vesničku, kterou jsem v podstatě, jak si můžete všimnout, momentálně teďko našel. Takže pojďme se do toho nějak vrhnout. Hned na začátek vám tady chci říct, že jsem vlastně celkem docela dost umíral. Můžete si všimnout, tamhle mám nějaký smrti, tady mám dokonce teďko smrt, teďko jsem tady umřel hned, jak jsem se připojil do světa. A zároveň, co je super, že hned tady máme dokonce i předpřipravený Nether portál, což je úplně totálně úžasný. Já se strašně těším, co se sakra bude dít v Nether portálu. A hlavně jsem si dokonce i našel tamhle nějakých 260 metrů úplně totálně luxusní biom, který je strašně scary, takže se máte rozhodně na co těšit. No ale hlavně, co chci říct, čušte na to lidi, jo. Máme tady dokonce takhle prostě armory, který nám tady prostě úplně jen tak sami o sobě ležej. A vlastně i ty armory jsem našel, že ty má tady ležej i tady těho tím směrem nějak, nebo oni už se už možná despavnuli, což je docela dost jako docela na prd, protože já jsem tady ty arbory teda našel tady, oni už se vlastně už despavnuli, protože hned na začátek, ježišma, no super, jsou tady zombíci. Vlastně tady bylo spousta villagerů a oni ty villageri najednou z ničeho nic chcípli, jo, prostě oni se přetvořili právě na zombícky, protože tady asi evidentně na ní nezautočila obří armáda zombíků, jo. Teda jsem tam jako občas nějakého toho villagera tady jako najdem, jo, aby se neřeklo, ale oni jsou evidentně, jak tak na to koukám, schovaný v nějakých těch hajdách a podobně, jo. Takže to je docela jako zajímavý. Ale dokonce ty kráso, to jsou ty kleště na drát, nebo jak se tomu říká, no bolt cutters prostě, no. Takže dneska se teda pokusíme nějak tady zachránit tuhle tu vesnici, ty kráso, no, má helmat, jo, hustý. Dneska se pokusíme nějak zachránit tuhle tu vesnici, doufám, že se mi to teda jako podaří, protože tady už teda jako skoro nikdo nežije, takže doufám, že aspoň jeden nebo dva villagery teda jako se mi tady podaří někde najít. Žmara, co to bylo? Ty tank zombík, ty kráso, mám půl HP. To si děláš ze mě legraci, ne? To se mi nelíbí, hele. Tak musíme tohle týpka zabít a musíme se rychle nějak jako teďko vyhýlovat. Ještě k tomu, že mám ještě ten foťák, to je fakt jako úžasný. Hele, pojďme tady zajít dovnitř. Tady vím, že já jsem si teda. Jo, tady mám taky nějakého týpka. Tady já jsem si udělal postel, nebo on mi tady jako chtěl sice sebrat, ale já jsem si teda jako ji tady udělal a spal jsem ní. Nicméně lidi, samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, určitě nezapomeňte hodit like, protože tohle je prostě super série, mě se to strašně líbí. A kámo, já teďko ještě tomu tady krvácím, to je úžasný. Radši si vezmu tady heal. Kámo, třeba to mi pomůže. Teda aspoň doufám. Jo, hele, to minimum má zastavil krvácení, tak úžasný. A prosím lidi, respektujte to, že tu sérii chci točit sám, protože přece jenom kdybych to chtěl točit s někým jiným, nebo s někým prostě, abych jsme tady byli dva, tak to tak i začnu, jo. Takže respektujte lidi to, že to chci točit sám. A nepište mi pod komentáře, že jo, vendali na to, že to s tím a s tím a s tím a s tím. Já to chci lidi točit sám. Já si to chci točit sám, protože mě toho to hrozně zajímá a jsem zvědavej prostě, kam se dostanu v tomto modpacku. Jdeme to tady dneska lidi nějak teda vůbec stavit, aby jsme teda udělali nějakou pořádnou barikádu, co se týče tady tohohle mini městečka, a mohli bychom právě tady si udělat teda i nějaký čestky a nějaký základní věci, aby jsme se tady teda pomalu jistě prostě nějak ubytovali. Vidím to teda asi na to, že tady ta chajda, která jakoby tady máme prostě tohle týpka, tak evidentně to bude asi nějaká naše základna, protože jinam se mi teda zamutá jako ani jako nechce. Zatím zároveň nemám ani žádný náboj, což je totálně strašně docela dost blbý, co si budem. Takže já jen doufám, že třeba potom nějak jako
zase tady jako najdu nějaký způsob, jak můžu si vytvořit prostě nějaký náboje, protože by se to strašně hodilo. Já v to tajně doufám, jako jestli najdu nějaký způsob, jak si vytvořit náboje, no tak budu strašně moc happy a bude to prostě parádička. Jinak já jsem si teda nechtěl jako nakopat jenom 4, já jsem si chtěl nakopat daleko víc, protože potřebujeme si udělat nějakou tu čestku, takže stačí, když mi udělám takhle, si vezmu jenom jako 8, uděláme si teda čestku a do té věci si dáme teda nějaký ty věci, které máme teda jako takhle krásně u sebe a můžeme je teďko momentální chvíli teda nějak postrádat. No, myslím si, že takhle asi ideál, ale vezmu si samozřejmě nějaký zbraně s sebou. No a pojďme samozřejmě si udělat i nějakou teda základní sekerku, když mám, měl bych samozřejmě zavírat dveře, aby mi to tam teda samozřejmě toho mýho krásného villagera nezabili. A já jenom tajně doufám, že taky jak máme vlastně tady tuhle tu vesnici, takže tady potom teda se tak budou i spavnovat nějaký jako další villageři, nebo dejme tomu, že se tady potom spavnou i nějaký právě ty defendři, právě že to mají být villageři, kteří mají prostě na sobě armor a chtějí chránit právě celou tuhle tu vesnici. A jestli se mi tady nespavnou, tak to bude strašná škoda a budeme asi nejspíš muset hledat prostě nějakou další vesnici, protože jinak jsme úplně totálně v řiti a nebude nás tady nikdo ochraňovat, protože to by bylo jako fakt špatný a já doufám, že to takhle jako nedopadne. No lidi, já si jdu teda asi nejspíš narubat nějaký teda dřevo, prostě ať ho máme co nejvíc a uděláme teda nějakou počáteční barikádu proti těm všem zombíkům. Možná bychom mohli udělat možná plot. Plot by možná byl možná daleko lepší, než kdybychom tady dávali teda všude plenky asi, co? Si myslím, že možná asi jo. Takže možná uděláme nějaký plot, který dáme kolem celé vesnice. Uděláme to prostě nějak jako fakt jako zabezpečeně, aby sem prostě žádný zombíci teďko v tuhle tu chvíli nevšli. Zároveň teda musíme udělat i to, že tady dáme teda všude nějaký světlo, aby se i zombíci tady nespavnovali vevnitř. Což já doufám, že to teda takhle funguje, že se ty zombíci teda potom nebudou spavnovat, protože pokud se budou spavnovat i přes světlo, tak jsme totálně v hajzlu. A hlavně fakt prosím, ať se spavnou potom nějaký ty guardiani tady, protože jestli to tak nebude, tyjo, tak jsme fakt jako to. Hele, dobrý, mám teda docela dost teda teďko těch logů, i když teda teďko se mi celkem docela dost vzdělal, což je docela dost naprd. Dobře, takže máme takhle, můžu to takhle sem dát. Máme teda 24 plotu, takže můžeme teda začít pomalu, ale jistě teda sestavením plotu. Koukám, že za chviličku teda bude zase noc, což je fakt jako taky úžasný. Tam máme dokonce i nějaký zase další zombíky, takže já už teďko zase půjdu tady pozabíjet. To je zrovna weak zombie, tak to je fajn. Tady mám nějakýho dalšího týpka, takže čau kámo. Na čem to jedeš? Když on jezdí na Guardianovi, Kriste. OK, tak to bych teda neočekával, že mi tady bude jezdit zombík na Guardianovi, jo. Dobře, kam teda dáme počáteční plot? Já nemám zase vodu, hele. Já nemám zase vodu, tak to jako jak mám sakra udělat, abych se napil? To si mám dělat jako nějaký kýbl, nebo jako jak to mám jako sakra vyřešit? Skvělý, hele, nějaký fast zombík už mi tady teďko napadá, běž do háje, dobrý, tyka, už zase krvácím, děláš si legraci, ježiši, jenomá, já tady budu krvácet pořád, hej, kam, tady je moje postel, takže vypadni, cože, já jenom kvůli tomu, že krvácím, tak nemůžu spát, jo, to si děláš legraci, ne, fajn, dobře, no, tak můžu si udělat teda nějakým bandáže, nebo ne, já budu muset asi použít ten heal, protože nic jiného mi teďko nezbývá, jdem si lehnout. Skvělý, takže toto bychom měli, proč furt neustále krvácím, ne, já nekrvácím, já tentokrát umírám, jakože, protože nemám zase vodu, Ježíš Maria, jak si mám dělat nějaký pití, kámo, může mi někdo vysvětlit, jak si mám dělat pití, počkej, schválně, hele, drink, jo, drink mi tady nedá, takže water, můžu si udělat nějakou vodu, hele, fake water, bottle water, no ale já si to nemůžu vycraftit, protože tady žádný recepty nejsou, no to je fakt úžasný, já nevím lidi, jak si mám doma napít, já nevím, jak si mám napít, má water bottle bych si udělal má lahvičku na hned, jo, počkej, co mi nabízíš ty? Ty mi nenabízíš nic, protože on nemá žádnou práci, jasný. Tak to chápu zase na jednu stranu. Nemáme tady třeba nějaký čestky u těch villagerů, co bychom si mohli takhle nějak hezky vykrát. Tyro, zombík, zombie pes, ne, vypadni, zombie pes, ty krásy, no, já jsem si nevšiml, že je zombík, tak to bylo dost naprd, ale no super, no tady mám nějaká maximální jídlo a kompas. To je úžasný, no, to je fakt skvělý. No, a já jsem chcípnu. Ale tady s tou dehydratací lidi to ještě budeme muset nějak jako pořešit, protože já fakt nevím, jak mám právě řešit tu dehydrataci. Jako to mi tady jako zatím nikdo jako nevysvětlil. Když tak mi to lidi můžete vysvětlit nějak do komentářů, pokud víte, jak vyřešit dehydrataci. Protože já to zatím teda jako vůbec nevím. Já vůbec jako nevím. Hele, tady mám chleba, iron, kámo, ten se bude hodit. Vodka, samozřejmě, jako vždycky. Cože, to je infikovaný voják, kámo. Infikovaný voják, dobrý, pojď, zabij ho. Zabijem infikovaný
vojáka a uvidíme, co jsem z něho dostal. Oh, bože, to jsem můžu dát na za... Oh, na nohy. Je zase krvácím, no to je úžasný. Kam dokonce tady... Aha, whisky. Tady má chybí stěna, tak to je taky skvělý. Co nahoře? Čeká na stejně, co nahoře? Vypadá to, že asi ne. Já jen doufám, že zase nevykrvácíme, jako to je fakt skvělý. Glass pot. No, sklenička, ta by se možná mohla hodit. No tak doufám, že to bude nějak fungovat, jestli ne. Tak fakt teda nevím, ne, jak dlouho to mám. Já mám na pořád ten bleeding, to si děláš legraci, ne? Dokud se podle mě nevyhýluju. Hele, další týpek, weak zombie. Paráda, mám zase nějakou hlavu z něho. Hele, dobře, no tak dokud nevykrvácím, tak již má zase zombík. Zase zombík, kámo, weak zombík. Dělej, dobrý, je mrtvej, slepice jde teda po mně, dobře. OK, jak ty zombíky teda, nebo jak je tady nějak odstavíme? Začneme asi tím, že teda začneme nějak s tou cestou, takže tady to teda nějak teda jako zadělám, aby se neřeklo, OK, super. Nějak to tady teda jako budu muset prostě ohraničit. Já prostě chcípnu, kámo. Já prostě totálně chcípnu na ten bleeding prostě. Já prostě chcípnu. To je fakt úžasný. Já radši umřu tady. No mám, mě přijde, že když mám tady pohlápka, tak asi doma na to umřít nemůžu. Tak to je celkem zase na jednu stranu dobrý. Já jsem neočekával, že prostě instantně umřu, když budu mít prostě nějakou tady tohoto krvácení. Evidentně ne. Tak prostě aspoň ten pull block, to je v podstatě jako poison, když to tak vlastně vezmu. Takže aspoň něco. Takže když prostě jenom do mě zautočí nějaký zombík, tak mě aspoň hitne na jeden hit a čus, prostě a je to hotový, že jo. No tady nějaký zombíky. Ne, nic tady kolem mě teda není, takže to celkem v cajku. Skácíme strom, půjdeme si teda tady to nějak teda obestavět a lidi, já se pak vozvu, až to bude celý obestavený. Tak jo lidi, mám to úplně kompletně hotový, když má už tady po mě zase letí nějaká. Teď co to vypadá jak Anonymous, ty on má Anonymous masku. Můžu si jít na sebe? Nemůžu si jít na sebe, to je celkem škoda. No nicméně lidi, máme to kompletně hotový, teda musím říct, ten dash vypadá velmi, velmi zajímavý, opět jak kdyby byl jiný než Minecraftu normálním, úplně taková jiná atmosféra mě přijde. Nevadí, nicméně, máme tohoto kompletně ochráněný, já teda aspoň jako v to doufám, že to máme kompletně ochráněný, protože všude jsem teda dal plot, teďko jediný, co mi teda zbývá, tak abych vraždil kompletně všechny zombíky úplně v celém městě, což já doufám, že mě se to teda nějak podaří. A hlavně potom tady musíme všude rozsejt nějaký torčky. Potom musíme samozřejmě zařídit i to, aby se tam tady začaly rodit nějaký nový. Hele jo, vy fakt nemůžu přelézt, nejde jim to. Musíme zařídit to, aby se nám tady začaly rodit nějaký nový malý mrňouskové, takže budeme dělat samozřejmě nějaký postele. A podle toho, jak mi Makina říkala, tak budu postupovat podle toho jako jejího návodu s těma villagerama. Takže úplně totálně na pohodu. Máme si prostě nový villagery a já doufám, že alespoň jeden z nich bude nějaký ten guardian, který nám bude pomáhat v to, že mít tej ochranku. Když Maravoj se spavnou tam nahoře na té houbě. To není moc dobrý. Ne. Počkej, já jsem infikovaný. Cože? Jak jako, že jsem infikovaný? Já jsem nakažený. To si děláš legraci, že mi můžu dokonce nakazit nějakou tou jejich nemocí. To jsem nečekal. To se mi moc teda jako nelíbí. A já doufám, že to teda půjde nějak vyléčit, protože pokud to nepůjde vyléčit, tak jsme opět totálně v řiti. Tady máme tady nějakou houbu ještě, tak tu houbu samozřejmě můžeme teda takhle projít, můžeme to takhle tady proskoumat všechno. Tamhle mini zombík. Já to teda chci, ježiš, tady mi možná chybí jeden. Já budu muset udělat zase nějaký další plot. Nemůžu ten plot někde nahradit. Počkej, jestli ho nemůžu někde sebrat, víte co? Tak já bych ten plot mohl sebrat tady. A jakoby zmenšit to, víte co, jo? To by možná nějak jako mohlo jít. Počkej, tohle ten mini zombík teďko bude po mně. To je fast zombík, ne? Mámo, co to bylo rychlýho? Ty voj se tady spavnujou. Voj se tak či tak spavnujou. Já tady budu muset naházet všude normálně ty torčky a budu doufat v to, že i tak či tak se nebudou spavnovat, protože jestli se budou spavnovat i přes tohle. Nicméně, jo, pozabíjel jsem je tady takhle krásně, samozřejmě musím tady panáčkovi zavřít. No a jo, pojďme to tady zase znovu teda prozkoumat. Já budu muset teda všude takhle naházet teda nějak ty torčky, jo. Jenže teda s torčkama to teda bude podle mě daleko, daleko těžší. Ježišmarja, co je tohle to za zombíka, co to tady mám, má nějakou kosu kristovanoho. OK, miniaturní tank zombík, to je docela taky zajímavý. OK, tak aspoň toho tank zombíka tady je takhle hezky, jaký, no, nemusím ho vlastně zabíjet, protože on se je zatím, takže on to nepřeskočí. Seberem si věci, já budu muset to tady fakt jako nějak jako nádherně takhle ochránit. Hele, takže super, tady si seber ty věci. Máme tady teda někde ty ploty. Ano, máme tady ty ploty, takže já potřebuji ten plot jeden dát sem, aby to nemohli přelézt. Už to mi docela dost teda jako štve. Já normálně to asi nebudu moc nějak jako zkrátit tady, co? Ježiš, už jsem vlastně infikovaný, to si děláš, nebo teda mám bleeding, to si děláš fakt legraci ze mě, ne? Počkej, ono je zase noc? Ježiš Maria, to jako vážně, to mi nemůžete dát chvilku pokoj, to je šílený tohleto. Potřebuji jeden jediný plot, nejde nikde. Počkej, jo, tady
tady bych ho mohl sebrat. Tady bych mohl sebrat plot, takže počkej, sekerka, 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 rychle, vykopej to, díky, tady ho můžu vykopat, že jo, tady ho můžu sebrat, můžu ho tam teda dát, díky bohu za to, takže můžu to krásně tady zadělat a tím pádem mi nikdo neuteče, nebo nikdo sem nevleze, spíš takhle bych to měl říct. Když má další zombík, to vypadá jako Gordon Freeman, Half-Lifeu měl takovej oblek, jo, zajímavý. Hele, pojďme si lehnout, vykašlem se na to, já si myslím, že v příštím díle, že já půjdu asi nejspíš do nějakých kejvek a že budu se snažit, když máte, co to je, nějaký zmutovaný, ne? Vidíte ho, ty kráso, ještě zombie villager, ty kráso, kartografer, takže skvělý, jenom má tady, jenom má chcípnu. Ty, co to je za, Night Hunter, ty, co to je za zombíka, ty je nějaký nový typ, ne? Bože, pojďme se vyspat, protože jsou monstra blízkosti. Dobře, to, že Iron Sword, ty to dělá nějaký divný zvuky, ne? Co to je za zombíka tohleto, ty je klasický zombík, že jo? Za mnou ještě, super, pojď, zabij ho, ještě další, Kristovan, kolik vás tady ještě bude, já vím, že je noc, ale prostě tohleto je šílený, tohleto musíme zamezit, nesmí se hlavně dostat k němu tamhle nahoru, protože jestli se k němu dostanou, tak je to totálně v hajzlu, to je taky nějaký mutant, ne? Což to nejde vypadat nějak jinak. Co to je za zombíky tohle? Jsem našel nějaký biom, ne, šílený tohleto, to je hrozný. Šup, zabij ho. Honem, ještě kousek, ještě, mám ho. Vypadá to tady být v pohodě, takže seber si věci. Jo, já zase umírám, protože samozřejmě krvácím, ale dobře, nem si lehnout. Já vlastně nemůžu usnout, protože krvácím, že jo, to je úžasný. Mě to bude dávat hity neustále. Dělej, usni, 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 ti říkám. Ne, já neusnu, úžasný, tak to já se začám kill. Máme den, takže skvělý, to má tělo tady, docela zajímavý. Takhle to vypadá být v cajku, ne? Ta, když má to má na hlavě cookie monstra, ne? Zrovna tank zombík, ty krásu, zajímavý, velmi zajímavé. Dobře, musíme tady teda všude dát ty torčky, ale to budu dělat asi až příště, protože potřebujeme samozřejmě někde nahrabat co nejvíc koulu, takže já půjdu příště teda do těch mineů, jak jsem vám teda sliboval. Sebral jsem nějakou helmu, zase smart clothing, a to budu muset nějaký přijít, co to je sakra za mod. Takže asi tak, lidi, dneska to ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, máme tady konečně nějakou tu village, nějakou tu krásnou vesničku a příště asi budeme to tady nějak teda poupravovat, doufejme, že dostanu teda dostatek koulu, takže jo, uvidíme se příště a zatím čus.